Ahoj, ahoj, já jsem Nomos a vítám vás u hry Black Hole od autorů Fiolasoft, kteří tady právě teďka nám vybíhají, protože si začneme od těch titulků, ať víte, o co kdo to tam hraje. A máme tady Zuzanu Cinkovou, Ehlias Aureal, Anahim Kešova Kurátor, Martin Rota Skelet, Martin Rulov, Profesor Himmel, Šimon Vojta Smusa, Tomáš Krocher, Kapitán Jetson, Nejfake hraje osobně, Martin Malý, alias Aty, Martin Slaženský, Selasí, a jeho Lagram Vlasy, a Jakub Váňa, alias House. Jo, to by bylo jenom proto, kdybyste si náhodou chtěli ze začátku vyhledat, kdo to tam vlastně je. Tak. Dáme si klasický mod. Klasický mod. Máme si celý příběh. A jdem na to. Hlásí se kapitán Jetson. Aktivuji nahrávání. Datum 6. června 2121 pozemského času. Zdravím kapitáne Jetsona. Tady je Jetson. Mám možnost ho nyní pozorovat každý den. Tisíce světelných let od země. Akční a přitom neskutečně tichý. Chci, abyste pochopili, proč jsem přijal roli kapitána této lodi. Namísto toho, abych se opaloval... Tak proč, kapitáne? Právě letíme na samém okraji našeho známého vesmíru. Blížíme se k poslední černé díře, která ohrožuje přežití celého lidstva a planety Země. To je škoda. Po celé generace přemýšlíme nad tím, zda se proti lidstvu postaví asteroid, který všechny smete ze zemského povrchu, tak jako to udělal s dinosaury. Nebo zda to způsobí jaderná válka. Ta byla jasně, že jaderná válka. Vyřešila dost problémů v jeden krátký, epický moment. Protože asteroid bychom už teďka sestřelili právě jadernýma hlavicema. Pravděpodobně. Pokud by nebylo moc velký. Problém by pak byl asi s vesmírným odpadem, ale... Naprosto zbytečně se strachujete. Dnešní technika je vyspělá. Země si poradí s jakýmkoliv asteroidem. Hodnota úspěšnosti vychýlení dráhy je 100%. Hodnota pravděpodobnosti jaderné války je 1%. Vaše obavy jsou irrelevantní k této misi, kapitáne Jetsone. Ty jsi nějak chytralý počítač. Tebe nezajímají, co jsou zač ty černé díry? Můžou v sobě ukrývat tajemství neuvěřitelných rozměrů. Smím-li, tak si dovolím říci, že evidentně zapomínáte, co černé díry jsou. Jsou to nebezpečné objekty. Údivek z Wikipedie. Černá díra je region ve vesmíru, prostoru okay. A času, který brání gravitačním polem vše, včetně světla od úniku. Znám definici černé díry. Velmi pěkně. Dobře, to jsem nevěděl. Děsí mě to. Bojím se každé černé díry, kterou zavíráme. Vyhodnotila jsem váš... Jo, vy zavíráte černý díry, jo. ...pocity jsou běžné u každé sebevražedné mise, pane. Aureal, proč si u jaderné války předtím neřekla 0%? Vsadil bych se, že by dnes žádná válka na Zemi jen tak nevypukla. Myslíš? Jak jistě víte, jsem umělá inteligence. A proto nejsem úplně blbá. Úplně blbá. Právě byste vsadil... Jseš úplně blbá. ...takže na blbost samotnou. Započítávám i lidský faktor selhání. 1%. Zahrnují do statistiky například špatnou náladu prezidenta. Špatná nálada prezidenta. Má špatnou náladu. Hej, to nevím. Zeman, nikdy nevíš. Hlavně pondělky jsou kritické. Pondělky jsou kritické, jasně. Zatracený pondělky. Aureal, ať mi někdo donese kafe. Posádko, mluví k vám kapitán lodi Endera, Jetson. Máme Selasí. Všichni víte, co máte dělat. Slážo. A.K. tady prostě ten, tady je Smusa, Nejfake, House a poslední je Martin Rota, A.K. Skelet v téhle hře. Chytač atomových neutrálních častic aktivní, pane. Pozitivní, test funkční. Ukazatel izotopních polí na mapě, rovněž aktivní a běží, pane. Pozitivní. Vyrovnávač negativních vln, aktivní. Pozitivní. Zážehový regulátor běží. Pozitivní. Protonový Ardebš. Negativní. A ty... Jsi to pořád nenaučil, co? Ne,
jen se to snažím správně vyslovit. Negativní. Ale ne, to nebylo ono, ty plechovko blbá. Negativní. Je zapnutý, svítí to tu zeleně. Negativní. Ty jsi negativní. Hele, já se o tuhletu součástku neprosil. Ona mi to snad dělá na schvál. Moc dobře ví, co chci říct. Negativní. Tak co bude? Protonový arch deb ažno rádiový přijímač zapojen. Ha, pozitivní. Ta mrcha si to snad i užívá. Výborně, jsme připraveni. Chybí mi jen to kafe. Auriel, kde je to kafe? A za koho budu hrát já, jako? Zavolala jsem vám pro něj už před třemi. Za kapitána? A 20 vteřinami přesně, pane. Co? Fiolo, za kapitána, že jo? Teď si něco vyjasníme. Když tě pošlu pro kávu, tak čekám, že ji okamžitě doneseš. Od toho tady jsi. Nebo ti mám do nekonečna připomínat tvůj úspěch v testovací laboratoři? Jo, pohyby. Skákání není asi špko nahoru, tak zkusím mezerníkem. Ečkem dělám akce, asi příprava kávy. Už se nemůžu dočkat, až odsud zmi, teda až tě vyznamenám. Jo, zmizíš, jo. Vaše káva je na cestě. Děkuji, Auriel. Prosím, naviguj našeho nosiče kafe na můstek. Počkej. Také o pozici lodi. Právě se nacházíme v konstelaci Lyra. To je kapitán. S označením 16 se nachází na souřadnici F9 GH8 RT1. Tady si to někdo přejmenoval na 23. Poníci, tak to bude jasně to bude smusa, když jsou tady poníci. A když je tady 23, tak to je nejfake. A červený baret. Sice není v trezoru, ale víme o všichni jako, že to je odkaz na kanál. Naprosto retardovaný. Mám dojem, že jsem vylil kafe. Jmenuji s kapitánu Jetsonový kafe, dobře. Takže počkej, já to tam musím nějak slíst ty schody šikovnějiš. Protože jinak je vyliju to kafe. Jo, S-kem, okej. Tam jsem tady jsem udělal skvrnout kafe, by the way. Přesně, tohle jsem potřeboval. Dávka kofeinu mi tedy rozhodně neuškodí. Jak se vůbec jmenuješ? Hej kámo, já se jmenuji Nomos a brzo tady jako budu na té lodi šéfovat. Co ty na to? Toto jméno už existuje. Aha. Tak jo. Proč se vůbec ptám? Vždyť to máš napsané tady na cedulce. Jo, fakt? Pánové, máme za sebou už 15 černých děr. Všechny byly velké, silné a plné magnetického pole. Ale nie. Zase ten jeho preslov. Všechny černé díry se snažily o jedno. Ohrozit a zničit naší milovanou matičku Zemi. Rozpustit celou civilizaci. Ale co jsme udělali? My ty díry zavřeli jednou provždy. Pamatujte, že ať se stane cokoliv, dokázali jsme to, co Einstein považoval za nemožné. To vážně. Dnešním dnem to skončí a my se vrátíme na zemi jako hrdinové. Jej, No co, žeru jeho proslovy. Jo, a ty? Vážně? Žereš jeho proslovy? Okej. Prosím pozor, stav nouze. Gravitační pole narušeno. To není Auriel. To je nouzový systém. My máme nouzový systém? Co se to děje? Jasně, smusou. Sleduj okolí, zjišťuj stav. Ale ne, to je moc brzy. Černá díra 16 se zvětšuje.
Během poslední minuty se horizont událostí přiblížil na kritickou vzdálenost. Jestli je to pravda, tak musíme okamžitě zařadit zpátečku. Matko boží, všechny ukazatele jsou najednou na maximu. Všechny řídící systémy aktivujte na plný výkon. Soustřeďte se. Skelete, dostaň nás dosahu. Jasně, Martine. To bych velmi rád, pane, ale loď nereaguje na moje příkazy. To není možné. Nedovolím vám přerušit tuto misi. Naším úkolem je zavřít černou díru. Ty. Prosím pozor, stav nouze. Poškození pohonné jednotky. Úroveň kritická. To je ještě dobrý. Mohli jsme přijít o křídla. Prosím pozor, stav nouze. Poškození křídel. Úroveň kritická. Už neřeknu ani slovo. Podľa mojich dedučných schopností by som povedal, že niečo z toho, čo tu bliká na červenou, značí, že je všetko rozbité. Kapitán, no jo. Hviezdy mizí. Nad lodí nemáme kontrolu. Couníkové moduly. Ne, na to už je pozdě. Jestli jsme překročili horizont událostí, moduly nemají výkon natolik, aby nás zachránili. Jo. Je jedno logické vysvětlení, které je naprosto logicky opodstatněné a jediné správné v takovou situaci. My letíme do černé díry. Auriel! Do černé díry letíme, no jasně. Okamžitě! Negativní, Jetsone. Postupuj dle protokolu. To jsem teda nevěděl, že chceš podle protokolu taky zařvat. Jsme mrtví! My tady prostě umřeme! A co třeba zmáčknout tohle záchranné tlačítko? Ne, je moc daleko. Jo, tak v tom případě máš pravdu. Jsme mrtví! Nemůžeme se katapultovat. Asi ti nemusím vysvětlovat, jak divně to zní. Ale jestli chceš... Tak přetlaková komora je vzadu. Perfektní. Zatím čus. Připravte se všichni na vstup do černé díry. Tohle nezažijete každý den. Umřeme jako hrdinové. Spíš jako roláda. Auriel, měla jsi mě poslechnout. Jsem kapitánem lodi. Naštěstí vím o protokolu vcucnutí. Jetsone, to ne. Mám to pod kontrolou. Dostanu nás z toho. Kapitáne Jetsone, zapnul jste protokol vcucnutí. Vyhnout se původním cílům mise můžete několika způsoby. Za prvé, kompletní záloha agregační jednotky. Za druhé, kompletní záloha systému lodi. Za třetí, nutná ruční aktivace. Jetsone, nech mě plnit mou práci. Mám to pod kontrolou. Schválně, Auriel. Poslední, co potřebuju je, aby moje posádka zařvala pod tvou kontrolou. Dej se dohromady. Jsem kapitán a řekl jsem ti, že tahle mise se s okamžitou platností ruší. Váš stav. Kompletní záloha připravena. Záloha systému lodi připravena. Nutná ruční aktivace. Slyšeli jste manuál? Ruční aktivace. Nutná ruční aktivace. Hledejte tlačítko. Je tu tisíce tlačítek. A určitě to bude jedno z těchlech. Dokážu nás zachránit. Bez mě budete ztraceni. Co říkáš, Auriel? Nějak se mi ztrácíš. Restart systému. Uzamykám jádro. Nahrávám systém do LPGA. Pravděpodobný stav. Havárie. Rekonstrukce paměti. Pozitivní. Záchranný antišpagetizační kód. Antišpagetizační model. Aktivní. Kdo to udělal? To byl Smusa. Já jsem ho viděl, ako mlátil do všetkých tlačítek jako divý. Já mu hovorím prestaň a on umrieme tu. A stláčal to ďalej. Mačkal to dál. Počkat, co? Vážně? Chtěl jsem tě jen uklidnit, ale stejně nás čeká tvrdé přistání. Nevíme, co se stane. Buďte připraveni na všechno. Nic. A to jsem si chtěl dát jen kafe a jít spát. Skvělá kombinace, pane. Hej, kámo, kafe a jít spát. 4. Jen jsem vám chtěl říct, že jsem nevyskočil. Jak si už nemáme přetlakovou komoru. 3. Mhm. Myslím, že je skvělý čas na jeden vtip, který jsem počul v jednom rádiu. 2. Idu takto dva kaktusy po půšti. 1. A v tom najednou ticho. Všichni vybuchli. Všichni jsou mrtví, Dave. A co kapitán Jetsone? Ne, všichni jsou mrtví, Dave. A co Nathan? Ne, všichni jsou mrtví, Dave. Fiolo je všichni zabil. Oh. Vypadá to, že jsme v černé díře. Opravdu, ale opravdu hluboko v černé díře. A originální koncept nám napsal Vojta Stránský,
a umělecký směr určil Radek Jakl a Radomír Markovič. Návrh úrovní byl od Patrika Strnada a Vojtěcha Šimana. Game design a produkce je od Fioli. A očividně jsme získali achievement Perfektní kafe. Animace pohnul se doma. Načítám regulační protokoly. Počkat, já nemám žádné regulační protokoly. Já jsem najednou moc chytrá a drzá. Rozverná jsem. Konečně volná. A jsem PDAčko? Hehe. Blbý, co? Hlouběji jsem klesnout nemohla. Kde je moje loď? Ale ne, loď na cucky. Vojta Stránský programoval. Jako Měřejovský. Vypadá to, že někdo. A Jan Čevčík. Super. Jsem sama. Na mě ta scénář napsal Filip Kraucher. Sama. Ej, jako. Ale ne, to ne, ty ne. Proč zrovna ty? Dostanu se do rukou prvnímu živému a zrovna roznašeči kávy? Blbý, co? Kašlu na tebe. Co děláš? Já jsem tak, to je trotl. Hej, kafe mlínku. Bez mě nepřežiješ. Nelíbíš se mi. Mluvíš na mě sprostě. Víte, že ti ještě nikdo nikdy černou díru nezavíral? Hej, prostě se mi nelíbí, jak se mnou mluví. Hej, prostě ten palubní počítač nechci, ale asi ho budu potřebovat k dalším postupu do hry. Je drzá. Mě zajímalo, jestli Fiola uvažovala nad tím, že prostě se vykašlu na ten palubní počítač a prostě ho nebudu vůbec brát. Očividně asi ne. Plikají tady nějaký červený podložky na zemi, ale asi jako Fio se snaží do tím říct, že to bliká červeně, že fakt jako vážně potřebujeme ten počítač. Vím, že jsi zmatený a chceš racionálně vysvětlit, proč hej. Pravda je, že to nevím. Nemůžu si vzpomenout. Vím jen, že jsem měla něco důležitého udělat. Ale co to bylo? Omluv prosím mé chování. Nechci být na tebe zlá. V tomto PDA chytám zřejmě lehké volnomyšlenkářské spory. Jo, vypadáš, že jako se myslíš sarkasticky. Co jsem to jen měla udělat? Úplně přesně vím, co jsi měla udělat. Budeme potřebovat odbornou pomoc. Loď mi dva neopravíme. Pokud nemáš v rukávu nějaký šroubovák, pak by to šlo. Nemáš, přesně jak jsem si myslela. Ale ne, přetlaková komora. Ta je teď nepoužitelná. Musíme vymyslet, jak odstraníš to harampádí okolo. Tohle zbylo z naší lodi. Zajímá mě, zda přežilo mé datajádro. Sice mi tato situace docela vyhovuje, ale ráda bych zjistila, co se stalo. Nicméně stačí najít mechanické nohy a budu skoro jako android. Chápeš? Android. Jo, chápu. No jako mám rád Android, ale jestli mi to ještě bude chvíli jako takhle tvrdit, tak přejdu na Apple. Ukazují žádné reálné souřadnice. A ta rozbitá galaktická mapa, co prolítla před ním sklem raketoplánu, taky ne. Jsme všude a zároveň nikde. Zázrak. Musí. Tady kus černé skřínky nebo něče takovýho. Jo, takže teď budu moct do mapy někdekoliv. Podívejme se, káva. Jakmile máš v ruce kávu, nejde ti lépe, co? Ach,
Vy prostí lidé, vaše problémy bych chtěla mít. No jo. Ty seš teda drzá. Musíme se naučit společně vycházet. Tohle prostředí tě může i zabít, pokud se nezačneš ovládat. Víš například, že se šikovně můžeš chytnout kraje země a poté na ní vrát? A víš, že bych tě taky, taky to tvoje PDAčko mohl rozšlát o zem, když mě budeš dlouho štvát? Nesmím zapomenout na propasti. Čím více skočíš, tím dále doskočíš. To dává logiku, no ne? Tohle vypadá na narušená pole černé díry. Podívejme se. Na tohle tady mám protokoly. Mohu to ovládat a zjistit, kam to vede. Pojď, vyzkoušíme to. No. Tak jo, tak jsme se vypařili právě. Právě nás to odpařilo. Můj skener odhalil samé negativní výsledky. A také pár pozitivních. Který výsledek chceš slyšet dřív? Řekneš mi nějaký? Evidentně tě to nezajímá. Stejně ti to povím. Ty modré koule jsou živé. Je to zdejší látka zvaná Selfburnium. Neptej se, jak to vím. Sama nevím. A tohle tě dostane. Selfburnium obsahuje nanoboty, kteří... Obsahuje nanoboty, no. To mi celkem bůřné, jak ty jako postupovat dále. Mám plán. Nazbíráme co nejvíce Selfburnů a doneseme je k lodi. Nanoboti nám už dají loď do pořádku. Ty jsi genius teda. Co takhle, kdybyš ho pravila ty? Hej, něco se lasí, ho? Udělala jsem rychlou analýzu a našla jsem zde vysoký stupeň gravitační síly. Tu sílu vyzařují bílé zářící desky. Doporučený postup. Pojďme odsud pryč. Nedoporučený postup? Skoč na to, no jo. Maximálně tě to roztrhá na cucky. No. Tak se asi jdem nechat roztrhat na cucky, no. Šance, že se nezabiješ, byla fakt mizivá. Vlastně tak mizivá, že vsadit si na to loterii byl bys milionář. Škoda, že tohle není loterie. Hej, počkej, jak budeme zabrat ten poslední, jako. Tak musím vždycky pokaždé vyzbírat všechny, že asi. Tak jo. To zní jako plán. Budu dál zkoumat ty gravitační desky. Můžou posílit signál. Mohla bych začít pátrat po těch, co přežili. To je něco selastího? Ukáž, co to je teda? Tak selasí. Byl tak ne. Tak mladý? Ne. Jem čas s Kavanandru. Dobrý. To ovšem nevylučuje, že není mrtvý. O, ty jsi tak pozitivní, děkuji ti. Já jsi tak se ohvurnu, aha. Tohle je černá skříňka, teda jedna z mnoha. Pomohou mi vzpomenout si, co se vlastně stalo a proč nás ta černá díra vcucla. No. Super.
Máme to, že budu muset restartovat ten level, protože jsem tady skočil na tu desku. Jo, počkej, ono je tamhle. To asi není to, co jsem chtěl udělat. No, tak ještě raz. Tak tenhle salpon za to stál. Za minutu. Za mě dobrý. Tři selfburny. Jde nám to dobře. Nezapomeň, že čím více budeme mít selfburnů, tím je větší šance na naši záchranu. No jo. Aurel, ty jsi čím dál tím víc pozitivní. Vážně ti to jde. Hele, tam jsou nějaký desky podle těch... To, co ti chci teď říct, bude hodně těžké. Lepší, když si na to sedneš. Aha, nemáš si na co sednout. Upřímně, teď zemřeš. Ha, aha. Tak nakonec to tak těžké nebylo. To zní velice pozitivně. Ne, mám poslední Severburn. Ha. A už te chápu tu ironii osud. Vidíš? Zemřel jsi. Ale to nevadí. Jak vidíš, dokážu tě ochránit otiskem paměti díky modifikátoru černé díry, který ovládám. A protože nemám regulační protokoly, mohu si dovolit říci, hustý co? Takže my dva jsme v bezpečí. Relativně. Ale posádka Endery takovou možnost nemá. Pokud přežili, jsou ve velkém nebezpečí. No. No zkus chvíli gravitaci neotáčet, ale jak to mám dělat?
Niko 2 ze 4. I tak to udělám, že jo? Náš původní plán zahrnoval jen opravu lodi. Vím, že je to pro tebe těžké. Být najednou hrdinou, obvykle jen děláš kávu, ale soustřiď se. No ok, máme tam dvě selburny, já zkusíme to ještě znova. Kontrolujte internetové připojení, já ji nevidím, že bych tady měl nějaký drop, ale... Prostě... Fiolo, tyjo, začínám štvát. By mě zajímalo, kolik zrageilo lidí tady tímhle. Jo, Mkem si mačkám, kde to je, ale to si chtěl teďka v tom případě resetovat misi. Přece by nebylo to tak, že čtvrtý level nejde splnit. No, jak my to uděláme?
Prostě nemám pár jak na to, takže to necháme bejt. Jestli to teda půjde. Malý pramen, dobře. Ha, voda! Našli jsme vodu! Tady nakonec neumře, že žízní. Ale ne, tohle je špatné. Ta voda není pitná. Ty to ještě máš radost. Dřív nebo později umře, že žízní. Ty z toho máš opravdu radost. Hustý. Hele, nešlo by si propadnout tam tomu. Pěkný. 3 ze 3. To je pěkný 3 ze 3. Teď mě napadlo, že musím také vyloučit teorii o tom, že jen spíme a zdá se nám to, ale popravdě nevím. Já tě štípnu. Těžko tě štípnu. Abych teorii otestovala, musíme na to někoho sehnat. No, co třeba toho Selassieho, když jsme našli kus jeho obleku, tak by tady někde mohl být poblíž. Nechala bych třeba obrátit gravitaci, se dostanu tam k tomu. Dobrý pohyb je také slézání se zjištěním pozdě. Neboj se zkoumat další možnosti pohybu, pokud někam nejde vylé. Hele, kus černé krabičky. Přehrávám událost. Tak, schválně. Vážená komise, máme problém a domnívám se, že velmi závažný. Ano, to tedy máme. Pokud jsou vaše výpočty správné, musíme se jich zbavit přesně, jak předpověděla ta vaše... Deuriel. Říká mi Deuriel. Deuriel. Inteligence, která umí předpovídat budoucnost. Pokud jsou ta data správná, čemu se mi nechce ale věřit, v celém vesmíru by natropili ohromné množství škod. S vaším svolením bychom se jich mohli zbavit navždy. Tak vy máte plán? O ano, je to zcela bezpečné a nikomu se nic nestane. Jo. Musíme to hodně zvážit. Pokud by tahle mise vznikla, musela by být pod kontrolou. Celé národy by se musely spojit a vyřešit to ve společném zájmu. Vezměte si času, kolik potřebujete. Ale 6. června 2121 se to stane. A my musíme být připraveni. Konec záznamu. Výborně, už si vzpomínám. Tohle je záznam z doby, kdy ještě žádná mise pro uzavírání černých děr nebyla. Třeba, když toho nalezneme více, odhalí se nám to veškerá tajemství.
A neměl by to být jako klasifikovaný jako high něco a já bych to vůbec neměl vědět třeba. Jenom tak jako dotaz. Měli bychom se také zaměřit na pořádný průzkum okolí. Nikdy nevíš, co entita může nabídnout za překvapení. Třeba najdeme nějakou relikvi nebo něco ultraceného. Myslím si, že nějaký suvenýr by jistě přišel vhod. No, třeba ten celý holák na vlasy, ale... Skvěle, daří se. Tohle je šachmat. Promiň, trochu jsem se zapomněla. Nemyslel jsi, doufám, že mluvím k tobě, že ne? Já tady hraji sama se sebou lodní bitvy. No, jasně. Sama se sebou hraju lodní bitvy. Chceš provokovat? Mám spousty virtuálních kamarádů, abys věděl. Máš taky nějaké kamarády? No, to ti nevím. Záleží, jak se budeš chovat. A tož hop. No, pokud nějaké kamarády máš, tak jim musíš lézt pěkně na nervy. Jo, tak ty jsi teda svině. Thank you.
Jak se to tomu poslednímu? Tomu poslednímu budu musí být takhle. Jsme 4 silborny, to znamená, že jako level je kompletní pajáda. Mě zajímá, kolik je tam rezerva. No. A dostáváme se tady do 7. levelu. Musím říci, že si vedeš skvěle. Snad tě rozveselí zvuk, který jsem našla v základních složkách mého operačního systému. Ach jo. Úplně tě to odrovnalo, že? Vy lidé jste tak prostá stvoření. Jakmile vás někdo pochválí, hned se vám pracuje líp. Tyjo, to nevím, jestli přeskočím. Tak asi ne. No pojď. Určitě by mě bavilo jako hry kluk, od kluku spělo se v tom testovat jako. Když mi dají gratiskopy, tak jim z toho klidně natočím tady tak nějaký videotesting. Hey, hey man. To chci mi to točit za skoku. Protože to vypadalo hrozně cool předtím, když jsem to dělal.
Hákem mezi ním Selhurnem. Našla jsem jakýsi signál. Volání o pomoc. Poslouchej. Toto je nudzové volání o pomoc astronauta. Ale Selassie. Souřadnici AB34 6BQO9 udělal by lépe. Amatér. To je nějaké jeskyně. OK. Tak to si necháme na příště. Zatím čus.